Kdo by tě spíš zabil, kdybys přišel pozdě? Kdo je největší debil? Kdo by spíš ignoroval učitelku? Kdo je spíš časovaná bomba? Kdo rád cestuje do zahraničí a pak se mu nechce zpátky do ČR? Kdo by ti spíš dal pěstí? Kdo se na tebe spíš bude dívat, že tě zabije? Kdo by spíš ráno nechtěl stávat?